5,5 milionu mladých do 25 let v Evropě je momentálně bez zaměstnání. To představuje téměř 23% a v některých zemích, například ve Španělsku nebo Řecku, je situace ještě horší. Míra nezaměstnanosti mladých lidí přesahuje 50%. Ale existují řešení. Jedno z nich se jmenuje Záruka pro mladé. Evropská komise považuje systém záruk pro mladé lidi do 25 let za jednu z nejlepších metod, jak snížit nezaměstnanost. Proto požádala všechny země Evropské unie, aby tyto systémy zavedly. Záruka pro mladé lidi znamená, že nikdo není opomenut. Každá země zajistí, aby každý mladý Evropan dostal nabídku práce či učňovské přípravy, stáže nebo jiného dalšího vzdělávání do 4 měsíců po odchodu ze školy nebo po skončení posledního zaměstnání. V některých zemích, například ve Finsku a Rakousku, už to úspěšně funguje. Podmínky záruky se mohou v jednotlivých zemích lišit. Žádný univerzální model. Klíčový je výsledek. Aby žádný mladý člověk nezůstal bez podpory nebo možnosti najít dobrou práci. Evropská unie se snaží zemím pomáhat tyto systémy zavádět. I vy můžete pomoci, když budete záruku pro mladé lidi propagovat ve své zemi.